Dnes mám tady zase nákup, ale ten je menší, větší bude zítra. Já hlavně potřebovala tady tohleto, že neuhodnete, co to je. Cíga! Cíga! Zase budu se snažit ty tašky skládat, pokud to půjde. Tady v té tašce čouhá nějaká taška v tašce. A to je mrážo, ovocíčko. Co pa to tam ještě je těžkýho? Aha. Žaludeční medicína. Pivínko. Ještě taška. Taková naši šato. A pro změnu ovocná svačinka, tak to postavíme, aby to bylo lépe viděla. To máme poslední, joj, těžkou tašku, no jo, jasná páka, mléko, to můžu klidně takhle položit, aby se to vešlo hezky k tomu nákupu. No, tašky jsou složený. Tak. Lidé dobří. Náš menší nákup. A další přijde zítra, protože to byly věci, které v tomhle obchodě neměli. Tak jsem je musela objednat jinde. Takže zítra si dáme ještě jeden nákup. Dneska máme cíga, pivo, ovocíčko a mléko. Ahoj!